Zdraví vás René Dank, dneska vás provedu celý den svým běžným dnem. A ten většinou začíná u sportovní aktivity, takže jsme v Lana Gymu, nebo před Lana Gymem, za chvíli budeme v Lana Gymu a tam si dáme trénink. Tréninku tajského boxu a trénuju dvakrát týdně. Do toho chodím občas cvičit sílu a tak. Trénuje mě můj kámoš Vili. Trénuju tajský 4-5 roky. A předtím jsem dělal chvíli MMA ještě v Rychnově. A mám rád sport. Jdeme trénovat. Nikdy nikoho neprosi, dělám svoje ve dne v noci. Ruličky až to si, dělám ruličky až to si. Nikdy nikoho neprosit, miluju ten pocit moci. Ruličky až to si, dělám ruličky až to si. René u mě trénuje asi 4 roky, je to silovej a velice šikovnej kluk. Má dar od Boha na ránu, takže doufám, že si ťukne nějaký zápas a trošku do toho i tlačím. Jinak trénuje fakt pravidelně. Jako jeden z mála lidí vydržel extrémně dlouho trénovat. A je to fakt zabíjak. Tak co si o René myslíš, jak trénuje? O René? Jak trénuje a tak, no. Kdo je René? Je to zabíjak. Dotrénováno, teďka jdeme domů. Třeba si tam nabrat nějaký věci, možná dáme oběd. A vyvenčíme Auru, což je moje Fena, můj pes. Po tréninku je potřeba kvalitní snídaně, takže domácí vajíčka z Rychnova nad Kněžnou. Dáme si tady takovou snídaní a potom většinou kurva. Jak vypadám, ale profesionálně, ale jak Gordon Ramsay a celý jsem to dojebal tady. Válhra. Pak půjdeme venčit psa, možná ještě u snídaně teďka udělám nějaký e-mail, potřebuji něco odepsat a tak. A pak jdeme venčit psa do studia. Hele, uvidíme, stejně nejvíc stěžení je setupnout tu kapelu nejdřív. Ta bude stejná jakoby na oba tracky, takže až nazvučíme tu kapelu, tak v tu chvíli se rozhodujeme, kolik je teda času, jestli čekáme na Miraje, nebo jestli natočíme jasně, toho Grázla. No, sedí. Knoze, pojď. Tak, jo. Kolem oběda, nebo po obědě většinou, jdu vyvenčit Auru, tohle Aura, sedni Aura, dej pac. Aura. A s ní si tady venčím i svůj mysl, abych mohl nasát energii do zbytku dne. Co to kurva dělá? Aura, přines míček. Ke mně ho přines. Najde ho, vole, přinese. Řekneš jí uvaří. Není pes, kámo, to je sluha. No. Vidíš, že se rozumíme. Co se porouchá, vole. Tamhle v tom kopci za mnou jsem napsal track Grázl. Tamhle v tom kopci za mnou jsem napsal track Grázl. A seděl jsem tam na jaře minulýho roku, nebo před minulýho už, já už ani nevím, ty vole. A napadl mě tam track s názvem Grázl, tak jsem tam napsal první sloku a refrén. Tamhle jsem seděl a chilloval se psem. A shodou okolností dneska budeme natáčet live session na track Grázl. Za podporu Entropic, mimochodem. Takže jdeme do studia nabrat techniku na dnešní live sessions. Opět nestíhám trošku, jako vždycky, protože René Dank prostě nestíhá vždycky a všude. Moje studio tady, kámo. Bohatýho zlata není důvod, proč by si tě lidi měli vážit. Zářím, směju se, když vidím, jak se páříš. Kámoš začal boxovat a ty máš díky němu pocit, že už nejsi sráčem. Vážně, trochu zavání to pláčem. V dálce vidím sám sebe, když jsem byl kdysi ještě.
pak chovat nerozvážně, blázen. Dobrý freestyle, ne, kámo? No, takhle vypadá prostě ve studiu, jak pracuju. Tady mám nějaký nahrávky, tady to je zrovna projekt k tracku Dunk. Já měli málo trávy, brzo pochopil jsem kolik za kolik, aby to stálo za to riziko, to vážit, sáčkovat mám je za zády. V té době psal jsem rap, tajně nahrával jsem sám doma, pod zákonem chlastal po městě, potom psal slova. Zlá doba, dát znova, kousa na jedný jsme skoro zbyli, ta froba. A když je chvíli času, tak... CS-ko. A tady máme kameru, kámo, a čeká to, až začnu ty vole... Až začnu svoji kariéru streamera. Teď tady jenom vezvedneme věci, co potřebujeme, a jedeme do barbershopu. Potřebuji si dát trošku do pucu, abych vypadal dobře, ne? Na live sessions. Jsme v barbershopu, kam se chodím stříhat. Tohle můj osobní holič Mike. Tohle je hvězda do brýského holičství. A fotbalu. Jak ale? Takhle, normálně. Jak jsou všichni, ty vole, zapne kamera a všichni, ty vole, co? Jedu, vole, čus, díky. Čau, čau. Jdeme teďka na oběd s Vláďou tady. Vládí, tam jde. Pak už jedeme na live session s kapelou. Kapela už je na cestě z Brna. Miraj už je taky na cestě. Jedeme dělat music pak. Zavolej, jestli tak vyhovuje, že jsme rádi zveřejnili harmonogram, aby si lidi prostě vzali třeba volno v práci a takovýhle věci. Ale jinak ty tam budeš na místě. Jsme po obědě a jedeme do studia za ostatníma natáčet live session. Jsme ve First Floor Studios na Barandově v areálu TV Nova a připravujeme věci na dnešní live session, kterou budeme nahrávat, natáčet a výsledky naší práce uvidíte a uslyšíte už velice brzo. My jsme zůru celou noc. Venku světlo, ale stejně nejdem spát, zase volám o pomoc. Kolem peklo, aspoň že v tom nejsem sám. Padám dolů, volám mayday, mayday. Další víkend, další mayday, mayday. Dolů, volám mayday, oh, mayday, yeah. Venku světlo, ale stejně nejdem spát, zase volám o pomoc. Právě jsme dotečili live session na track Mayday s Mirajem. Trošku se na to protáhlo, točili jsme to asi 5 hodin. A už máme setuplou scénu na track Grázl, což snad bude rychlejší. Máme to tady krásně zelený. Grázl vzniká za podpory Entropek, takže díky moc. Teď jsem znal jak Petr Mára, že jo, jak má tohle video. Tohle video vzniklo za podpory NordVPN, díky za podporu. Petr Mára, nový video. Nechci machrovat si motivovat, nepřežívat a neživořit. Dostanu křídla a letět jak tak, zbudit se ráno a spočítat stek. Necítit nenávist, necítit vztek, rozbitý klobit a bezmoc a brek. Už je to pryč a nechci to zpět. Konečně dejchám čerstvý vzduch, držím kolem sebe úzký kruh. Všechno při starém jen já má kruh. A furt jdeme napřed snům, stejně jak dřív, mám zas ten mood, mávám na svý, projíždím hůd, v hlavě je cíl, vydělat půd, zasadit strom a postavit dům. Konec live session, máme hotovo, myslím si, že to vypadá úplně skvěle. Moje kapela je nejlepší, jeli to. Máme půlnoc, takže akorát konec mýho dne. A... Řekni, že štáb je nejlepší. Štáb je taky nejlepší, samozřejmě, jste skvělí všichni. Díky za dnešek všem. Pak jste frajeři. Díky moc, že jste to dali se mnou. Jste borci. A tohle byl můj den. Mějte se hezky a dobrou noc. Projíždím starý místa v nový káře. Míjím ty lidi, co znám. A vzpomínám na to, co říkali mámě. Paní váš syn, to je Grázl. Paní váš syn, to je Grázl. Ale teď...